Po zuřivém boji s Indiány na amerických prériích se panu Fogovi a jeho společníkům podařilo včas dorazit do New Yorku a nalodit se na zaoceánský park. Bohužel se nalodil i detektiv Fix. Sice nechápal, proč se pan Fog vrací do Anglie, ale rozhodně proti tomu nic nenamítal. Vždyť pokud bude zpět na území jejího veličenstva královny, bude moci pana Foga na základě zatýkacího rozkazu zatknout. Nehodlal tedy panu Fogovi tento poslední úsek cesty jakkoliv stěžovat, právě naopak. Po prvních pár slunečních dnech plavby se počasí začalo zhoršovat. Na obzoru se kupily mraky, moře celé dny bouřilo a házelo z lodí jako se skořápkou. Pan Fog sice mořské nemoci odolával, ale čekalo ho jiná rána. Teprve čtvrtého dne po vypuknutí padlu na širé moře se dozvěděl, že nemíří přímo do Londýna, ale k pobřežím Francie, kde měla vystoupit část cestující, doplnit se palivo a teprve pak měl parník odplout do Londýna. V tuto chvíli, kdy se po všech dobrodružstvích a nečekaných zvratech konečně zdálo, že cesta pana Foga by mohla skončit úspěchem, se tato poslední nepříjemnost zprvu zdála nepřekonatelnou. Co teď uprostřed oceánu, když nelze přestoupit na jinou přímější loď? Pan Fog poslal paspartua, aby mu sjednal spoustu s kapitánem lodi. Dobré odpoledne, kapitáne. Dobré odpoledne. Pan Fog. Já doufám, že můj sluha vás seznámil se situací, ve které se právě nalézám. Pan váš sluha, pan paspartua. Ano, ano, obeznal mě nějaká situací. A obávám se, že si nemůžu nic dělat. To je jednoduché, nějak se dohodneme, prostě změníte kurz plavby, místo do Francie, pojedeme do Londýna, nic se neděje. Ne. A prosím vás, teď se nějak dohodneme. Podívejte se na to. Ukázalo se, že nabídce pana Foga kapitán nedokázal odolat. Suma, která mu byla za změnu trasy nabídnuta, představovala silnou motivaci. A tak se změnily kurzy, přiložilo se pod kotle a vyrazili plnou parou směr Londýn. Brzy se ale některé obavy kapitána ze změny kurzy ukázaly jako opodstatněné. Loď se sice blíží na dohled anglických břehů, ale stále více zpomaluje. Kapitáne, co to má znamenat? No, i se nám říkal. Počali jsme kratší cestou a je ve Francii, na Francii. Dokončíme palivo. Jasně, to vím. A? No, vím, že bylo na začátku cesty nehezké počasí, tak jsme museli víc stopy a teď už nám bohužel palivo nezbývá. Ach ne, nebude vaše cesta zmařena. No ale já se do toho Londýna musím dostat, je už ten kousek, i kdybych to měl sám dopádlovat, to musíme nějak zvládnout. To nebude nutné, pane. Vážně? Já odpovídám o vaší cestě. Můžu navrhnout řešení? Ano, povídejte. Mluvte, nemáme čas, mluvte, řekněte něco. Jak co máme dělat? Duchoplavec. Mám na plavbě balón, se všechnym potřebným vybavením. Bude příští vítr. Zítřka večer, můžete být ještě v Londýně. A nebude to nebezpečné? A sakru, ať je to nebezpečné. Už jsme toho riskovali moc, tahle cesta musí vyjít. Pane, připravte svůj stroj. Tak jo, naschledanou, pane kapitáne. Počkejte, pane, počkejte. Dělkejte se, jste tak, odlet! Hele, tam bydlí zbalica. Hodin připraven, vyrazen do oblak a odnes pana Foga ke konci jeho dobrodružství. Ani nyní ho neopustil jeho věrný sluha paspartu a princezna Auda. Odvážně nastoupili do koše balónu a za jásu tu celé posádky i většiny cestujících vystoupali vzhůru. A my se zatím podíváme do Anglie, jak očekávají příjezd pana Foga. Ten je to, že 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 je to,
Zatímco pan Fok překonával poslední kilometry cesty, v reformním klubu se postupně scházeli jeho přátelé. Byl poslední den sjednané lhůty. Od pana Foga celých 80 dní nedorazil jediný vzkaz. Nikdo z jeho přátel nevěřil, že se tento večer dle podmínek sázky objeví v klubu. Přesto byli připraveni vyčkat sjednané hodiny, aby dle veškerých regulí sázkařského sportu mohli sázku prohlásit za prohranou. Nad skleničkou whisky a partičkou whisky nezávazně klábosili a sem tam stočili pohled k vysokým hodinám v rohu místnosti. Ručičky nemilosrdně ukrajovaly čas, který byl panu Fokovi vyhrazen. Rychle, vystupujte! Pospícháme! Vidím, že to asi máme v kapse. Aha, zdá se, že čas vypršel. Na to se napijem. A do dna, přátelé, do dna. Nic takového! Právě odbíjí poslední úder Big Benu. Podívej se do mého pasu. Přesvědčte se, že jsem vykonal cestu kolem světa za 80 dní. To teda koukáme. Pojďme. Na to se asi budeme muset napít. Na to bych se napil. Princezno, 20 tisíc liber. Objela jste se mnou půl světa a byl bych velice poctěn, kdybyste se mnou putovala dál zbytkem mého života. Vemete si mě. Congratulate you. Thank you very much. Okay. A drink. Tak, pane Fogu, gratulujem. Tak, a do dna, jak se říká. Do dna. Mám princezna, taky gratulujeme, ale budu vyšupit se. No jo. Tak jo. Poté co všichni důkladně prozkoumali Fogův pas, museli uznat, že skutečně dokázal objet svět za pouhých 80 dní a tak bylo potvrzeno jeho vítězství. Celou vyhranou částku věnoval pan Fog své nevěstě jako zásnubní dar. Jeho přátelé mu mohli jen závidět, jako pozoruhodnou ženu si se své cesty přivezl. A já tehdy získala neméně pozoruhodného manžela. Ale co detektiv Fix? Jak to, že poté, co i on dorazil do Anglie, nezatkl okamžitě pana Foga? Měla snad princezna hned po zásnubách o svého snoubence přijít? Rozhodně to měl v plánu. Ale vše zhatily jedny noviny a jeden novinový článek, který si Fix přečetl hned poté, co vystoupil na pobřeží. Čerstvé vydání. Lupič anglické banky dopaden. Důkazy potvrzeny. Vlastně, prosím, zamlížeme jedno vydání. Máme čerstvé vydání. Tak se na to pojďme podívat, co to je za noviny. No to snad ne. Dlouho hledaný lupič, který vyloupil před časem banku Anglie a byl dopaden skvělým detektivem jeho veličenstva královny, byl dnes královským soudem shledán vinným. Že je zmařeno, já se honím po celém světě úplně zbytečně. Snad není možné. Je tak. Pravý lupič byl již předčasem dopaden a odsouzen a veškerá snaha detektiva Fixe se ukázala marná. Pan Fog byl skutečně veskrze poctivý člověk, jak tvrdil jeho věrný sluha. Jméno pana Foga bylo očištěno a celé dobrodružství pro něj skončilo na nejvýš uspokojení. Pan Fog tedy dorazil zpět do Londýna včas, ale co ostatní dobrodruzi, kteří s ním vyrazili na cestu a připojili se k sázce, jak dopadla jejich cesta?